Tady jsem skončila v Outlastu, pak jsem se postrala už. Kouk? No tam bol? Hrála jsem tu nejnižší úroveň, kdyby něco. Ty kokot! Jebecí! Čo je ty kokot? Pustite ma za ním, nech ho rozjebem. A vidíš, keby ma pustili za ním, tak ho rozjebem. Jebecí! Daj by tu skurvenú... Aha, nice. Ja sa radšej schovám. Jak klávesnice ty myš. Videl ma? Ledy, čo sa tu krčíš? Spíču ne. Ja by sa... Chlapci. Bežím, je moja chvíľa. Bež do piče! On je za mnou? Nice. Som dobrý. Really, nigga?